Dobrý den, často dostáváme dotazy, jak funguje motivační systém v bytových domech. Pojďme se na to podívat. Nejprve je třeba si říci, co je podstatou motivačního systému, neboli jaký je hlavní motivační prvek. Tady je odpověď. Odlišení nebo chcete-li zvýhodnění ohleduplných občanů, těch, kteří třídí odpady, efektivně využívají nádoby či pytle a snižují produkci odpadu, od těch, pohodlných, kteří vše vyhazují do jedné popelnice. Dále třeba projít pojem efektivního nakládání s odpady. Nejde totiž jen o třídění odpadu. Kvalitní motivační systém by měl ještě motivovat k efektivnějšímu využívání popelnic a pytlu. To, aby se zbytečně nesvážel vzduch, respektive aby se spotřebovalo méně nafty, tím se snížila produkce CO2 a také se méně zatěžovaly komunikace, což pozitivně ovlivňuje prašnost. Efektivním využíváním máme na mysli šlapání petlahví, nápojových kartonů, rozlepování papírových krabiček a tak dále a tak dále. A hlavně, ze všeho nejvíc by motivační systém měl zohlednit ty občany, kteří snižují produkci odpadu, kteří například nekupují balené vody, používají jednu nákupní tašku, neberou letáky a tak dále. Takovýto občan má logicky méně odpadu, což je značka ideál, protože nejekologičtější je odpad, který vůbec nevzniká. Motivační systém stojí na evidenci odevzdaného odpadu, kdy můžeme spočítat, kolik lidí použilo kolik litrů nádob a pytlu. U bytových domů to může být problém. Někde bojují s místem, pytle s tříděným odpadem není kam dát. Někde nemají popelnice, ale pouze společný kontejner a tak dále. Proto lidé v bytových domech mají na výběr ze tří variant. Mohou třídit individuálně do pytlu, individuálně do kontejneru nebo společně do kontejneru. Individuálně do pytlu je varianta, kdy domácnosti mají k dispozici sklepní prostory, kde můžou pytle mít uložené. Každá domácnost třídí sama za sebe, to znamená, že má svoje pytle a svoje popelnice. Pojďme na rozhovor s paní, která tuto variantu úspěšně praktikuje. Dobrý den, tak jsme tady, jak jsme se domlouvali. Můžeme se teda k vám podívat, jak třídíte? Určitě můžete. Super, tak děkuji. Dobrý den. Oni si často stěžují, že nemají kam dát koše v bytě, že si nebudou z bytu dělat skládku. A vy to děláte jak? Vy tady máte koš? Mám koš, který je rozdělen na dvě části. Můžu... Jednou jsou plasty, jo. A druhém je směsný odpad. Jo. A vynášíte jednou týdně? Vynáším možná víckrát, dvakrát za týden. Aha. Plast. Směsný odpad je jednou za týden zhruba. Jasný. A papír? Papír, ten mám zvlášť v koupelně. Super. A ten vynáším jednou za týden. Jo. A bio, to máte asi nějakou misku a jednou za čas vynesete. Tak. Takže to prostě jde. Určitě to jde. A ještě si stěžujou, že to smrdí vám plasty, že to prostě nejde, že to smrdí. Pokud se jedná o třeba konzervy rybičky a nebo nějaký papíry, musím to rychleji vynést nebo ty plasty rychleji třídit. Jasný. Nebo to dát do sklepa. Aha. A do sklepa můžeme se kouknout taky? Určitě. Tady teda máte ty pytel s papírem, pytel s papírem a pytel s plastem. Takže vám de facto stačí na to třídění takováhle stará vana. Úplně. Jo, parádní, dobrý. Tak super, a popelnici máte kde? Popelnici mám venku a ta je tam trvala přes celý rok. No. A tam se dává smysl. A není problém s tím, že vám to někdo tam plnil? Nemáte to zamklý? Nemám to zamklý, občas se mi vyskytuje, že jsou tam zbytky, které já jsem nevyhodila. Plasty, které já třídím, tak to jasný. Mě vždycky rozčílí. No. Když tam mám, no. Ale i přesto, že tam máte cizí věci, tak stejně ta odměna je úplně parádní. Pořád se to vyplatí. Myslím, tak že první dobrý. Důvod je pomoct třídě no, nebo pomoct něčemu, jasný. Druhý je, že za to jsou ještě odměny. Takže jestli si můžu typnout, tak vaše je tady tadle. Ano, nevím, podle čeho jste to podle. No, jo, takže popelnice zamklý nemáte a i přesto, že zamklý nejsou, tak stejně odměna je prostě parádní a již vám tam někdo něco hodí. Vyvážíte jak často? Jednou, normálně se vyváží každý měsíc. No. Myslím, že mě to přes měsíc, ob měsíc stačí. Takže jednou za dva měsíce? Jednou za dva měsíce. A nesmrdí to, ne? Ne, dokonce moje okno je tady to první a necítím ani zme, ani zničí. Ani zničí. Někdy mají bytové domy místo několika popelnic jeden společný kontejner.
Systém tyto případy řeší tak, že se obsloužený objem kontejneru rozdělí podle počtu osob, které jsou vedeny na stejné adrese jako kontejner. Těmto dvěma lidem přijdou dva díly, tady jeden díl a tak dále a tak dále. Další variantou je individuálně do kontejneru. Pokud někdo, kdo žije v bytovém domě, nemá místo na pytle a třídí do kontejneru, může uvést do své inventury stanoviště na svém odpadovém účtu toto číslo a systém mu přidělí poměrnou část z tohoto obslouženého objemu. Tato varianta funguje následujícím způsobem. Bytový dům má svůj společný kontejner na směsný odpad a na nejbližším sběrném místě jsou veřejné kontejnery, do kterých třídí neznámá skupina lidí. Každý, kdo má zájem o slevu na poplatku, může z kontejneru obsat číslo kódu a uvést ho do své inventury stanoviště. Pro názornou ukázku uvažujme, že tuto možnost využijí dvě domácnosti z celkových 5 domácností. Co se stane? Obsloužený objem kontejneru se bude dělit počtem osob, které mají kontejner zaregistrovaný ve své inventuře. V našem případě se bude dělit na 4 díly, a to tímto způsobem. Jak je vidět, obsloužený objem se rozděluje mezi dvě domácnosti s vyplněnou inventurou a zbylé 3 domácnosti, které do kontejneru také třídí, nemají nic. Jinak řečeno, tyto 3 domácnosti pomáhají těm dvěma domácnostem k vyšší slevě za třídění odpadu. Jak jsme si ale řekli na začátku, motivační systém není jen o třídění odpadu, ale také o efektivním využívání nádob a o snižování produkce odpadu. A právě s těmito dvěma slevami tato varianta ne vždy vychází. Efektivní využívání nádob a snižování produkce odpadu vychází ze dvou proměnných. Jednou je úroveň třídění, neboli poměr směsného odpadu ku tříděnému odpadu. A druhou proměnou je celkový obsloužený objem odpadu přepočtený na jednu osobu. U varianty individuálně do veřejných kontejnerů je tříděného odpadu většinou moc, takže oblast pro výběr bodu se nachází někde v těchto místech. To stejné platí u ekobodu za snižování produkce odpadu. Dá se tedy říci, že kdo využívá variantu třídění individuálně do veřejných kontejnerů, získá s přispěním nezaregistrovaných třídicích občanů vyšší odměnu za třídění odpadu, ale zároveň riskuje ztrátu bodu za efektivní využívání nádob a za snižování produkce odpadu. Tato varianta má dva základní motivační prvky. Ten první je motivace, kdy třídím, tak proč nezískat slevu? A ten druhý, ta motivace, taková, že třídím a moje slevy se připisují sousedovi. A to ne každý jako přenese přes srdce. Cílem této varianty není ani tak motivace ke třídění odpadu, ale spíše průzkum zájmu o adresné třídění odpadu, kdy víme, na kterých adresách je největší zájem a s těmito domy se postupně začíná pracovat na třetí variantě a tou je třídění společně do kontejneru, kdy si lidi v rámci bytového domu nebo více bytových domů jmenují svého správce, který na stránky Moje odpadky sekce Kontaktujte nás napíše, že chce zřídit společné stanoviště a dispečer jednotlivé domácnosti sloučí do jednoho odpadového účtu. Podle počtu osob bytovému domu přidělí nádoby na třídění odpadu, správce vyplní inventuru stanoviště, uvede do ní nádoby na odkládání odpadu a osoby, které produkují odpad. Dá se říci, že bytový dům potom třídí jako jedna velká domácnost. Tato varianta má také dva základní motivační prvky. Za prvé, každý dům má své nadšence, kteří se přirozeně starají o osvětu. A to druhé, lidé se mezi sebou hlídají a zároveň se motivují. Základem motivačního systému je, aby se o něm mluvil ať pozitivně či negativně. Jsme na ulici Podstrání, kde je do systému zapojeno 109 lidí. Je to tento dům, ten dům za mnou a dům přede mnou. Má to tady na starosti paní Irena, která bohužel nechtěla mluvit na kameru, ale říkala mi, že mají slevu 69% ze 70, což je 414 korun na osobu. Pokud to roznásobíme počtem osob, jsme na hodnotě 45 126 korun za rok. Další rok to bude další 45 tisíc, další rok další 45 tisíc a za 5 let to máme skoro 250 000. Myslím, že pro takové úspory se vyplatí si popovídat s lidmi a vytvořit společné místo pro třídění odpadu.
Co mě celkem zamrzelo, je informace, že jsou tady stále lidé, kteří netřídí odpady a kteří veškerý svůj odpad odkládají do tohoto kontejneru. Co mě ale na druhou stranu potěšilo je fakt, že i přesto, že to někdo kazí, je možné dosáhnout téměř maximální možné odměny. Dřív to tady vypadalo takto. Staré místo se zrušilo, udělalo se nové místo, podle počtu osob se navrhly počty kontejnerů a teď už se jen třídí a připisují se slevy. Teď jsme na ulici Hraničářů, respektive u bytových domů 14 až 22. I tady se domluvili na společném třídění a vytvoření tohoto sběrného místa. Jak můžete vidět, je to pouze ohraničená část na parkovací ploše. Co se slevy týče, tady se podařilo dosáhnout slevy 65%, takže taky moc pěkné. Co říci na závěr? Snad jen jde to? Jen je potřeba nehledat problémy, které mnohdy ani nemusí nastat, ale hledat řešení.